krát. Tak, jdeme na to. Tak. Nehejtuj mě. Jsi problesknout? Sem? To ti... Ale... To sekerkou? No mě sekerkou? Kolik máš? Aha, kolik? Počkej, ne, Lukáši, to není sranda, to nedělej. Ale je to sranda. Je to jenom hra. No jako jo, jdeme spát. Jo, tak jo. Tak jo. Hráč Ronaldo se připojil do hry. Sladké sny mi to píše. Sladké sny. Tak, dobré ráno. Jdem dělat. Já vám řeknu, kolik tady... Počkej, já mám malo srdíček. Kolik my tady hrajeme 7 Minecraft. Bo ani ne. Hele, jdeme. Počkej. Motiku. Jo, a tu farmu. A já jdu do skladu pro semínka na... Jo, a udělej ohrádky, dělej. Ne, ty udělám... A jak jsem a do čeho budem nahánět ty zvířata? Ale ne, budeme dělat... My zatím jenom jako... Ne zvířat. Jo, tuhle farmu. A já jsem chtěl zvířecí farmu. No. On by hned žral zvířata. Jasný, nemáme co jíst, máme málo jídla. No, jestli budete chtít další sérii, tak... Počkej. Pojď, co jsi mi to... Tady máš motiku a kbelích vody. Jo, tak... Kolik máš semínek? Semínek mám 11. A nemůžu si do toho prázdného kyblíku dát... jak se to jmenuje, láva. Jo, voda vlastně. No to můžeš. Protože já vím, že poblíž je láva. Tak. Kolik už máš semínek? Teď 12. Já 15. No to není, ale tak jako máme to dohromady, tu stravu. Já vím. To není 20. Ale celá moje. Mám 22. Ale budeme pak ještě někdy vylepšovat náš dům, nebo nám to stačí? Já myslím, že to stačí. Nebo nevím, jak to je. Zatím určitě. Až budeme mít full dia, tak ho vylepšíme. Což vím, že nikdy mít nebudeme, takže... Někdy budeme jednoho krásného dne. Ale my furt budeme... Kolik máš? Já mám 30. Já mám 28, počkej ty, HD. Ale tak když se to naučíme prostě jako pořádně to, aby jsme neumírali. No, ono to nejde. Jako aspoň já když mám dobré věci, tak nemusím umřít třeba 100 dní v Minecraftu. No jo, tak to je jako taky, ale ono to není jenom o věcech. No to je jak seš dobré. Já vím, to je o skillu, že jo. Kolik už máš? Kráva! Jsem instantní sekačka. A proto bychom měli mít ovce. Nebo kdo seká. Už to nepamatuju. Už nechci do školy. Stejně se tam nic nenaučím. Hej, ale až budeme mít každý 64, tak je půjdeme sázet. No tak už jdeme sázet. Protože nemáme rádi. Mám 46. To je stejné jak 64. Já mám 47. Já mám 47. No já mám 49. 50. Mám 49. Já mám 51. Já mám taky 50. Já mám taky 50. Kámo, trolina! Ne, to není, to je kejvka, ale to je kejvka. No, taky dobrá. Já mám 54. Mám 52. A teď je to jedno. 55? Ale tak počkej, za chvilku už máme 100. Ta 60. 100? Prý 100. Máme 100. No. Jako dohromady už máme 100, že jo? No. Říkám, že máme 100. Kolik máš? 57. Jo, 56. Kámo, to je jako kdyby jsme říkali v nějaký hře, kde se máme předhánět, ne? Kolik máš? 58. 59, nice. A ty běžíš tam, kde já tady. Kámo, za chvilku
žádná tráva. No, asi tak. To je všechno. Nice. Mám 61 za chvilku, mám 64, až budu mít 64, tak už na to kašlu. Mám 63. Dobrý, 64, už na to kašlu. Mám taky 64. Mám 64. Takže počkej. A motika se mi ani nezničila. Počkej, ty to děláš motikou. No. Čím ty? To je blbec. Čím jsi to dělal ty? Rukou. Aha, ale motikou je to lepší. Uilamendo. Tak já si naberu vodičku. Walter. Kejvá. Hopla. Jo, lidi, dejte odběr. Já jsem ztratil baráček, takže dejte odběr. Počkej. Tak ty jsi ztratil? Jo. Počkej, já to najdu někde. Tamhle je to láva. Já jsem ti... Ne. The fuck? Já jsem zapomněl vodu. Jsem zapomněl, kde bydlím. Vůbec. Já zabiju. Tak, dejte nám 100 lajků a já osobně zabiju Luckyho. Napodobně. Počkej. Ale já chci 99 a to bude můj příklad. Já jsem u té hele, vidím baráček. Proč tady bylo nakreslený na zemi mužský přirozený? Kde? Chceš to vidět? Ne, radši ne. No, jsem tady, kde je ta farma? Tady jo, tak kam mám dát vodu? Teď poskáču to trochu. Kam to je takový vemeno. Tak já to opravím. No to oprav, nebo dostaneš láka. No, kam mám dát tu vodu? To dvou. No prostě jí dávej tam, kde je to vhodný, jo. A dávej tam rovnou, můžeš tam dávat i ty semínka. A dostal jsem akčuk, ne? Nice. Tak tam hodím semínka. Ještě někdy se taky, ale někdy jsem ještě nedostala tolik semínek z normálního toho. Takhle ničem to. Já jsem nikdy ty semínka možná ani nezbíral, protože vždycky jsem měl kreativ a dal jsem si a pak jsem dělal, že jsem to. Já jsem je vždycky vyhodil ty semínka, že mi jenom přikáželi v inventáři. Jo, asi tak. Počkej, kdy vzal 2 vody. Uděláme nekonečný zdroj, nevím, jak se to dělá, uděláme to. Já vím, počkej, máš vodu svojí? Cože? Jo, mám. Máš svoji vodu? Mám, no. Tak ji dej tam od teď vzal. Tak já ji sem dám, hop. Teď já dám sem a z prostředka můžeme do nekonečna brát vodu. Oh my god. Já sem dám vodu. Teďka tam máme pindíka. Aby to měl zadělat, protože se mi to nelíbí. No. To měl, nebo dostaneš ještě ban na YouTube. Ban na YouTube, jo. A kdo mi ho dá? No YouTube. Aha. Kdo by ti ho? Ježíš Kristus by ti ho měl dát, nebo Jasně. jako kdo? Abych byl jediný na světě. Jako já tak trochu už nemám semínka. Já tak trochu... To je, že... Já mám 47. Tak běž těžit. Běž na semínka, běž. Já se mezi tím tady o to postarám. Já si jdu vypěkat žrát. Běž na semínka. Žrádlo máme ve skladě. Teda jídlo. No. Jídlo máme hodně ve skladě. Tak, a ty půjdeme těžit, co? Tak já jdu začít s branchline. Ne, ještě ne, až budeme mít trochu toho chleba. Aspoň trochu. Počkej, máme kosti. Zatím nebudeme dělat všechno brnění, jenom tady udělám nějaký.
se stará? O co se staráš? To taky nevím, no, tak by mě to zajímalo. Starám o všechno. Já se starám o všechno jinýho, než bych měl. Ne, já jsem to zatopil tady celý, no, ty vole. Ty to ničíš. Já jsem to omylem, víš? Tak tam hlavně dej ty semínka, prosím. Prosím tě. Mi dej semínka. Já ti trochu dám. Tak, a zbylo mi jedno semínko. Tak já... No. Tak. Tohle si bude pokračování, tak to bude nejlepší. Já ti tady musím dát brnění 2, jo. Jo. Železný? Doufám, že... Počkej, za tebou je to. Tak ještě tohle. Počkej, já si to zkusím nandat, jo. Jo, umí to, má boty. Yes. Tak blbej nejsem. Tak, a teď už... Kdo říkal, že jsi blbej? Tady ty ze mě děláš blbečka, že ne? Ne, já se to mám znova vytopil. Že neumím si dát brnění. Tak ne, já nevím prostě, jak dlouho hraješ Minecraft. No, 5 minut. Ne. No, tak jako, tak se diví. Budeš říkat, že to hraješ 5 minut. Nehraju to 5 minut. A ty to víš, já se z toho dělám prdel. Já vím, ale nehraješ to tak dlouho jako já. Nemůžu. No ty to hraješ 5 minut 5 sekund, víš? To je hodně. Ne, já to hraju už asi 4 roky. Já to hraju tak 2. Tvářím se, jak kdybych to hrál poprvé. No co ty víš, třeba to hraju poprvé. Ale... Já nevím, k čemu můj život směřuje. Taky nevím. Mám se to tady zase vytopil, to je hrozný skvělé. Tak trošičku bych šel zpět domů. Proč? Trošičku se tady začínají hemžit že tady začínají být mobové. Tak aspoň budeme mít z kostlivců kosti a budeme mít bohumíly. Bohumila budeme mít. A potřebujeme semínka. Ale já bych šel spát, prosím. No já ne. Když spát, tak se lehni.